Určitě si sežeňte film, který se jmenuje Aluna. A je to film, který je o indiánech kmene Kogi, o jednom z nejúžasnějších kmenů indiánských, o kterých se jako ví, že tu existují. A tito indiáni kmene Kogi, právě proto, že oni žijí po dobu 400 let vlastně nedotčeni naší civilizací, nějakým bezprostředním kontaktem, tak oni pozorováním přírody, pozorováním svého okolí, dospěli takovému názoru, že mladší bratr, jsme jako my, civilizace, je trošku zmatený. A že by bylo dobré mladšího bratra informovat o tom, že kroky, které koná, které činí, jsou zbrklé často, unáhlené. A pozvali filmaře, který se jmenuje Alan Ereira, a ten s nimi natočil v 90. letech film, který se jmenuje Poselství ze srdce světa. To srdce světa je proto, že oni žijí nahoře, Santa Marta, v Jižní Americe, a proto žili tak dlouho bez toho kontaktu, protože vyšplhali o nějakých těch 5000 metrů, utekli před Španěly do neprostupné divočiny a přežívají tam na tom kopci. A tomuto kopci, této hoře, která je vysoká 6000 metrů nějak, říkají srdce světa. A oni věří tomu, ti Kogiové, že oni harmonizují vlastně planetu. Že to je jejich úkol. Svým šamanům říkají mamas. Mama. Šaman se jmenuje mama. Ty šamani jsou velmi zvláštním způsobem připravováni. Většinou je označen už jako novorozenec, nebo už jeho příchod toho dítěte už je jaksi vnímán jako příchod toho šamana. A pak to dítě je 9 let ve tmě. Ve tmě žije. Nevidí svět, pouze mu o něm vyprávějí, povídají mu o světě. A pak po 9 letech může i taky uvidět svět. A úžasné. Úžasné nad tím, co uvidí. Protože zjistí, že to je tak hezký, že si to nedoved představit. Je to tak zajímavý. No a oni udělali film Poselství ze srdce světa, kde taky promlouvají k tomu. A tam jsou všechny odpovědi na tyhle ty vaše otázky. A oni tam tak jako promlouvají trpělivě mladšímu bratrovi. No a měli jako za to, že teďka udělali to dílo, poslali to mladšímu bratrovi a pak uplynulo dalších 10 let a Kogiové nabyli dojmu, že mladší bratr nepochopil poselství. Nebo ho nějak jako nezaznamenal a pozvali znovu Alana Ereiru a natočili film Aluna. A tento film je tak neuvěřitelný, jak si tím, prosím, nejde o to, že je polopatický. Jde o to, že vidíte, co to znamená žít v určitém stavu vědomí. Protože ten film provází asi 10 těchto mamů, vedení 75-letým mamou, který tam má nějakou svoji neteř, nebo co, je tam jediná dívka. Jsou to samý muži a dívenka. A tito lidé informují Alana Ereiru, že oni dospěli takovému přesvědčení, že potřebují zlatou cívku, cívku se zlatou nití, která bude ze zlata, protože, jak oni říkají, zlato se nekazí. To je ten materiál podstatný. Nepodléhá tomu, že by se kazilo. A Ereira nějak zařídí, že v Londýně tuhle tu špulku vyrobějí. Ti indiáni nabídou dojmu, že musí si ji sami převzít. A oni chodí bosy, oni nepoužívají boty. Nepíšou, že jo, a tak dál. Takže oni museli získat doklady. Teď v tom filmu vidíte. A právě ten film je krásný tím, že on to moc jako nerozmazává. Vy jenom pozorujete ty události. Jak prostě oni jdou tam nějaký ten úřad, tam sedějí ty v těch svých čepicích, ty mamové, tam mačkají nějaký ty otisky prstů, dostávají ty doklady. Pak si poprvé v životě jdou koupit boty, protože do letadla musí mít boty. A teď jenom vidíte výraz člověka, který nikdy neměl na noze boty, jak si jako obouvá boty. A to stačí vidět. A pak ten mama v těch botách jako vyjde ven. Víte, ven z toho a jenom ho vidíte jít v těch botách a to stačí. Nepotřebujete, aby se jich někdo ptal, tak co ty boty, jak se v nich cítíš. A oni pak dojedou do Londýna, tam si vyzvednou cívku a vracej se a potom jejich jako představa je, že oni odvíjejí tuto zlatou nit po podstatných místech planety, po energetických místech planety, ukazují bílému bratrovi, mladšímu bratrovi, kudy vedou ty linie,
energetické tvorby planety a vysvětlují mladšímu bratrovi, proč on, když nechápe, že tady proudí energie, tudíž tady postaví dálnici, proč způsobí té energii problém, a oni třeba řeknou, a tady budou záplavy a sesuvy půdy. A pak už tam máte jenom prostřihy, jak jsou tam záplavy a sesuvy půdy. Jak oni vysvětlují, jak ta energie pracuje v prostoru, jakým způsobem kráčí, jak tvoří, jak se manifestuje. A vysvětlují, že když my tam děláme zbrklé nějaké překážky, často ve formě staveb nějakých výrazných, nebo nějakých smetišť, nebo nějakých skládek, jo, na posvátném místě, tam přímo oni říkají, tady vzniklo vše a to je nějaký bordel absolutní, nějaká skládka. A oni kráčejí bosy s tou špůlkou a odvíjejí tu nit. A teď to pozorujete jako takový výjev z polosnu nějakýho a setkávají se s vědci. Tam je zařízeno to, že tihleti mamové se potkají s několika vědci. A ta setkání jsou moc pěkná, protože je tam nějaký vědec, takový odborník, ten tam něco povídá a ten mama jenom říká tomu Erejrovi, tento muž hodně studoval, ale nepochopil nic. Pak se naopak potkají s nějakým biologem a on vysvětluje, kudy běžejí ty energie, ten mama, a ten biolog říká, tak já jsem došel přesně k témuž. Úplně s ním souhlasím. Ten člověk přesně ví, co mluví. Jako ano, ano. To je, takže je tam velký souznění. Pak je vynikající setkání s astronomem, kdy tam stojí ty mamové v těch svých čepicích a ten astronom nejdřív naslouchá takové té jejich, jako tomu mýtu o vzniku světa, o té energii a luna. A tomu ten astronom nějak moc jako toho nebere, on říká, to jsou takový jako pro mě takový povídačky nějaký jejich, jako to já nechápu. Ale ukážu mu fotku, co dokážou naše dalekohledy. A teď mu ukáže výsek vesmíru, Bůh ví kde, jak vzdáleného, a chce jako překvapit tohoto šamana. A šaman bez jakéhokoliv váhání se zahledí na fotografii, prstem takhle ukáže na to jeden objekt a říká, toto je hvězda Stelvéga. Teď to, ten název jsem si vymyslel, jo? Ten si nepamatuju. Toto je hvězda Stelvéga, ta je řídící hvězdou pro tento prostor. Ona je velice důležitá, není vidět ze Země, okem vidět není, ale je řídící hvězdou toho systému. A ten astronom tam stojí a říká, tak pozor, pánové. Pozor na to. Nechápu, jak ten člověk to udělal, ale na této fotografii ze všech těchto těles, toto je jediná hvězda. Tudíž nerozumím tomu, co on, jako, co to je. A velmi krásné setkání, jo, tím se vám snažím jenom odpovídat na ty vaše otázky. A velmi krásné setkání je s nějakým archeologem, který se pochlubí tomuhle tomu šamanovi, že vykopali nějaký takovou zlatou věc, nějakou takovou sošku a že to je jako velice unikátní objev. A ten vidíte, jak ten mama je tak vlastně jakoby vnitřně rozčilen, že se on stojí pořád zády k tomuhle člověku. On se vůbec k němu neotočí a říká takhle před sebe tomu druhému, říká, řekni mu, ať to tam okamžitě vrátěj. Ta věc tam byla dána záměrně. Ona tam má velký smysl a velkou úlohu právě v tom energetickém působení. Ten archeolog je teda překvapivý v tom, že on se mu omluví. On řekne, já se omlouvám, my jsme tohle nás nenapadlo. Já tam si třeba uvědomíme, co my děláme, když se hrabeme ve všech těch. A je to ohromně, jsme nadšení, jak jsme vykopali další mumii nebo někoho, hrobku jsme otevřeli, to je perfektní, jak jsme do ní vlezli. A teď si představte, jak vás někdo jako informuje, že vykopal vašeho dědečka z hrobu a že... Jako, tak to je váš děda, to jsme tady... Podívejte, mám tam furt tak ležel nesmyslně a máme ho tady. No, to je nádher. A tam najednou jsme konfrontováni s tím stavem vědomí těch mamů, kteří chápou nějaký řád, rozumí nějakému průchodu energií, ale oni ho i vidí a vnímají. Pro ně to není nějaká jako debata intelektuálního typu, je to praktická záležitost. Oni sledují pohyb těch energií a rozumějí tomu, že když se tady přerušuje ten tok, tak ta energie bude muset něco dělat, bude muset jít jinudy a může v tu chvíli takzvaně jako páchat škody nebo něco takového, protože my jsme vytvořili nepochopitelný zátaras pro tu energii. A ona si ho prostě... Ona potřebuje projít. Ona projít musí. Tak udělá zemětřesení nebo provede nějakou aktivitu, kterou prostě projde. A tenhle ten film krásně odpovídá na ty otázky, které jste položila.
na ten stav vědomí těch mamů kráčejících prostorem se zlatou špulkou. Jo. A to je obraz, který vám zůstane na to, ten vám zůstane uvnitř a protože ta jejich akce je tak jakoby z pohledu praktického, pragmatického člověka nesmyslná. Tak jakoby směšná vlastně, jak tam jdou bosí lidi, válej cívku a něco povídají tady, nestavte tady tu elektrárnu, protože tady ta energie jako nemůže potom proudit, ale zároveň cítíte, že oni mají pravdu. Že to tak je.